Odpolední varhaní matiné s předním českým varhaníkem Václavem Uhlířem a sopranistkou Hanou Metkovou v sále Královéhradecké filharmonie bylo dodatečným dárkem města 80-letým jubilantům. Ti své jubileum oslavili již v prvním pololetí letošního roku, ale z důvodu koronavirové pandemie se nemohli zúčastnit tradičních každoměsíčních setkání v městské knihovně. Dovolte mi tedy, abych vám k vašemu jubileu dodatečně blahopřál, abych vám popřál hodně zdraví, hodně spokojenosti, aby se vám v našem městě, o které se snažíme starat skutečně dobře, aby se vám hodně líbilo a abyste tady byli spokojení. Po blahopřání primátorem města představil varhaník a organolog Václav Uhlíř specifika unikátního nástroje Královéhradecké filharmonie a zazněly skladby Johanna Sebastiana Bacha, Stanislava Macha, Bedřicha Smetany, Leona Bellmana, Frederika Léve a Mariana Vargy. Všichni jubilanti obdrželi po skončení koncertu kromě pamětního listu také malou pozornost v podobě dárkových šeků a zapsali se do pamětní knihy města.